I see her at the beach, lounging insanity. No tolerance. This road has changed for so many reasons. Kapela Electric Lady přišla s ambiciózním projektem Trilogie, který má světové ambice. Hudební dílo se skládá ze 3 skladeb, kdy poslední z nich s názvem Influenza byla vydána letos v březnu. Původně vznikal projekt ještě před nástupem covidu. I ten ale nakonec do tvorby Electric Lady zasáhl a krize kolem nás se promítla i do finální tvorby. Jedinečný počin nám představí zpěvačka kapely Tereza Rice, kterou doprovází producent Roman Rossi. Dobré ráno vám oběma. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak na začátek, kde a jak se vůbec zrodila myšlenka na takto netradiční počin v rámci českých podmínek? No, abych to jako zjednodušila, v podstatě jsem se seznámila s Romanem Rossim, mým producentem a manažerem roku 2018 a on mi řekl, že bych měla vymyslet nějaké dílo, které by bylo vlastně zcela něco nového, než jsem vlastně doposud dělala hudebně. No a jelikož jsem na to tak intenzivně přemýšlela, že se mi v podstatě přes noc zrodila myšlenka na tohle dílo, ale ještě jsem nevěděla, že to bude mít 3 části a tak, takže postupně i ve spolupráci s Nigelem Lovisem, což je producent z Anglie, jsme vlastně společně vytvořili koncept té trilogie. Ano, právě Nigel Lewis, to je osobnost, která spolupracovala třeba se Celine Dion nebo se Steviem Wonderem. Jak se, Romane, i taková osobnost dostane k české kapele? V podstatě to přeze mě, protože kromě produkce jsem i celosvětovým publisherem a Nigel Lewis je upsaný u mě, takže já v podstatě ochraňuji jeho skladby a tím pádem spolupracujeme a on tuhle nabídku přijal, že se mu strašně líbila právě Electric Lady a její tvorba. Ano, to jsem se právě chtěla zeptat, co na vás Terezo říkal a jak se vám spolupracovala naopak s takovou světovou personou? No právě, že úplně v pohodě, jo, protože já jsem měla z ní obrovský respekt, protože pracovala s obrovskými ikonami, že jo, ve světě a má za sebou hodně úspěchů, ale každopádně já jsem byla jako hodně milé překvapená z toho vřelého přístupu, protože on mě bral takovou, jaká jsem, snažil se tu myšlenku dotvořit a opravdu si myslím, že jsme z toho uvařili fakt jako velký počin dohromady, že vzájemně každý něco přidal a vznikla z toho ta trilogie, takže mám jako radost a bylo to super. Ona Electric Lady, kdybychom se podívali do té úplné historie vaší kapely, tak vznikla z Plzně, nebo vy pocházíte z Plzně. Jak to je teď? Protože já jsem tak nějak pochopila, že už je tam spíše světové angažmá nebo světová spolupráce. Světová spolupráce vlastně vznikla s tím Nigelem Lovisem jakoby producentem v rámci té trilogie. Teď mám kapelu z Brna, ale žiju v Plzni 15 let, takže vlastně nejdřív kapela Electric Lady vznikla v Plzni, no a následně teď už vlastně se posunula celá do Brna a nejspíš se tam posunu i já. Mimochodem, Romane, co pro vás z toho producentského hlediska trilogie znamená? Jak významné dílo i v rámci těch českých podmínek to je? Já si myslím, že význam toho díla teprve ještě na to světlo světa vyjde. My jsme se snažili udělat něco nového, takže jsme nehledali hitovou písničku, nehledali jsme něco pro rádia, prostě jsme udělali novou tvorbu. Dali jsme do ní myšlenku, dali jsme tam novou hudbu, udělali jsme to prostě jinak a mám strašnou radost z toho, že máme obrovskou odezvu z Kanady, z Ameriky, z Anglie, že se to producentům líbí, takže se podařilo vytvořit něco nového a teď doufám, že ještě nastoupí ta správná vlna toho, že lidi pochopí, o čem to je a že to teprve zafunguje. Ano, je potřeba se zaposlouchat do toho textu i třeba několikrát, aby člověk skutečně načerpal ten pravý význam. Pojďme jenom ještě k tomu, jak vám ty plány překazil covid, protože já jsem zmiňovala, že celý projekt tedy už tak nějak se začal tvořit od roku 2018, ta první myšlenka, ale pak přišel rok 2020, 2021, tak co jste museli změnit všechno? No vlastně takřka jsme museli změnit úplně všecko, protože jsme byli připraveni na to, že uděláme trilogii a rovnou vystartujeme z turné, že vlastně k tomu bude spoustu jako věcí, kampaní, malých koncertů a takových showcaseů po světě a podobně a samozřejmě díky tomu, že vlastně přišel ten covid a tahle situace s tím cestováním, takže jsme v tom cestování značně omezení a hledáme cestu vlastně jak příští rok to Trilogy Tour vlastně zrealizovat, ale uvidíme, jaký ty podmínky budou, aby jsme to vlastně mohli udělat, takže možná to ještě zmenšíme, to je všechno prostě jenom na vývoji
tady ty situace. No. Romane, vy jste neměl z toho producentského hlediska zcela upřímně obavy, jestli veškerá ta snaha nepřijde vniveč, protože na něčem pracujete dlouhou dobu a pak přijde takto bezprecedentní situace, kdy vlastně nevíte, co bude. Víte co, producent má vždycky strach, co se stane. Když dělá něco nového, tak je to vždycky takový pokus a nevím, jak to dopadne. Já jsem se nebal toho díla, protože s Terezou je skvělá spolupráce. Ona poslouchá, pracuje aktivně, takže jsem věděl, že se opravdu zrodí zajímavý dílo a myslím si, že to zatím to nejlepší, co kdy vůbec z naší dílny vyšlo. Takže já tomu dílu věřím. Samozřejmě, že covid nás strašně zarazil. Přišli jsme o velkou tour s Pepou Vyhodkem. Český symfonický orchestr s náma chtěl tohle hrát, takže zájem je o to velký, ale máme vlastně už přes rok zpoždění. Takže my pořád doufáme, že se to zase oživí, a i když je to Trilogy 2020, takže i o rok později lidi přijmou prostě tak, jak je. No, přijmou bez pochyby, protože všichni jsou lační po kultuře a po hudebních zážitcích. Pojďme tedy ještě k té hloubce textu, který už jsem tady naznačovala. Vy tam zpíváte, když to velmi zjednoduším, o úpadku společnosti. Co přesně si ale pod tím představit? Co vás trápí? No, pokud jako zabředneme do úplně jádra pudla s tou trilogií, tak v podstatě ta trilogie vychází z celého mýho života. Jsou tam obrazy vlastně z momentů třeba, když jsem přiletěla z Ameriky, já nevím, nějak jsem kde bydlet, ale jezdila jsem turné, nebo byla jsem v zahraničí, jsme hráli s kapelou pro hodně jako lidí a v podstatě jsem neměla kde večer složit hlavu pomalu. Bylo to jako náročný období, prostě v životě jsem bojovala o život a protože jsem byla nemocná a podobně. A takové ty situace, které v té trilogii jsou, jak mě přepadly na ulici a když se na to podívá člověk jako do hloubky, že někde trpím v nemocnici a podobně, to není v rámci toho, že bych byla jako v rámci té influence jako nějaký covid případ, to ne, vůbec. To právě, že vzniklo ještě předtím, ale celkově ty myšlenky byly propojené s tím, co se mi v životě stalo, s nějakými obavami z budoucnosti a vlastně protože když člověk vidí, že ta společnost není úplně jako zdrává, nebo člověk to tak jako cítí, že prostě ty hodnoty upadají a tak, já jsem na to docela citlivá, takže se to promítlo v té trilogii, že vlastně třeba co se týče rebelia, což je ekologický téma, tak mám strach prostě o to, jak ta planeta bude vypadat třeba za 10, za 20 let, v čem vlastně budou žít děti našich dětí a podobně, takže celkově ta trilogie, včetně i ta influenza toho tématu, je vlastně nemoc společnosti a je to celkově o tom, že ten stav té společnosti není asi úplně ideální. A celá ta trilogie, jako to dílo, byť pojatý jako filmově, je vlastně promítnutý i přes ty moje zkušenosti a ty obavy do celého toho díla. No. Pojďme ještě právě k tomu filmovému angažmá, které na první pohled má hollywoodský charakter, opravdu něco naprosto výjimečného v českém prostředí. Tak jak náročné bylo natáčení klipu a kolik lidí se na něm podílelo? Neskutečně. Ještě v životě jsem natáčel klip 9 dní. A opravdu jsme natáčeli do 4 do rána a v 8 jsme zase vstali a natáčeli. Takže asi nic náročnějšího jsme ještě nezažili, ale my jsme prostě měli ty nároky opravdu obrovský. A tak jsme neželeli žádné hodiny, žádného dne a prostě jsme točili, aby jsme dosáhli nejlepšího výsledku. Že nejvíc to odnesla Tereza, když prostě slyšela klapku už po 160, tak už opravdu už toho měl plný zuby, ale myslím si, že ten výsledek prostě stojí za to. A teď to podstatné na závěr, kde se tedy můžeme těšit konečně na koncertní turné odkládané. No, připravujeme to na příští rok. Doufáme, že to bude v nějakém jakoby menším počtu, třeba, že to bychom to udělali pro menší počet lidí, aby to opravdu klaplo. Připravujeme na příští rok. Doufám, že to klapne i v Německu. Máme i jako samozřejmě ambice i do zahraničí, ale zvu fanoušky, ať se podívají na www.electriclady.cz, kde poměrně fungujeme velice aktuálně v posledních dobách, takže tam. A tam najdete všechno podstatné i zmiňované videoklipy, které si můžete pustit a rozhodně to stojí za to. Doporučuji i několikrát po sobě. Děkujeme moc za návštěvu. Našimi hosty byly zpěvačka Tereza Rais a producent Roman Rossi za Electric Lady. Díky moc a ať se vám daří. Díky moc.